Dobrý den, já bych ráda ve své přednášce ukázala takový malý výsek z práce, které se teď poměrně intenzivně věnuji. Je to téma klimatického práva a ráda bych ho spojila se situací, v které se teď nacházíme. Je to totiž otázka, jakým způsobem bude prováděna obnova ekonomiky po překonání pandemie COVID-19. A samozřejmě mi velmi leží na srdci, abychom pokud možno zvolili cestu, která upřednostní takzvanou zelenou obnovu a abychom tedy nerezignovali na cíle ochrany klimatu a ochrany životního prostředí. Já bych ráda v této přednášce upozornila na to, že právní vědci pracují nejen s právními předpisy, ale mají mnohem širší škálu prostředků a patří mezi ně například právní principy. A já bych chtěla ilustrovat na principu zákazu regrese, že právní principy mohou fungovat jako velká pomoc, argumentační pomoc při situacích, jakou právě teď zažíváme. Samozřejmě budu to popisovat z teoretického hlediska, protože právní vědci těžko mohou ovlivňovat přímo jakákoliv rozhodnutí, ale mohou ty problémy, které studují, mohou vysvětlovat v publikacích, mohou o nich referovat, mohou o nich přednášet a poznatky, které takto získají, i co se týče třeba z mezinárodního práva nebo ze srovnání s právními úpravami jiných států, mohou potom posloužit jako argumentační základ pro další práci při nějakých rozhodovacích procesech. Zároveň bych ráda ve své přednášce trochu poodkryla, jak vlastně vypadá práce vědce v Ústavu státu a práva a budu se vlastně snažit ukázat, jaké metody můžeme použít, když řešíme takovýto problém, k jakým krokům se uchylujeme, k jakým oblastem práva, jak vlastně postupujeme. V současné době se objevují dva hlavní pohledy na to, jak obnovit ekonomiku po pandemii. Myslím, že ty stručné ukázky z mediálních prezentací, které tady vidíte, tyto dva pohledy ilustrují velmi dobře. První pohled vlastně říká, že pandemii můžeme vnímat jako obrovskou příležitost, protože to je určitý předěl, který po nás vyžaduje, abychom nastartovali některé procesy nově a dává nám tedy možnost nevracet se k dřívějším způsobům řešení v průmyslu, energetice, zemědělství a podobně, které spočívaly především v závislosti na fosilních palivech, ale že můžeme využít k dobrému ten předěl a vlastně mnohem víc zintenzivnit práci na plnění dokumentu, který Evropská komise přijala v prosinci 2019, European Green Deal, a který je vlastně celý zaměřen na to, aby ochrana klimatu a ochrana životního prostředí dostala ve veškerém snažení ekonomickém, hospodářském vlastně mnohem větší důležitost. Ten druhý pohled, který se bohužel hojně objevuje u našich politických reprezentací, spíše staví na tom, že pandemie nám ukázala, že takové snahy jako European Green Deal a větší snahy o ochranu klimatu je něco, co si v současné době nemůžeme dovolit. A že je tedy nyní potřeba vlastně obnovovat ekonomiku velkými investicemi, pokud možno k návratu do takové podoby, v jaké byla před pandemií. Hlavní téma mé přednášky je princip zákazu regrese a proto nejprve vysvětlím stručně, co jsou vůbec právní principy. Jsou to velmi obecně formulovaná abstraktní vodítka, která vyjadřují určité hodnoty. Takže v podstatě říkají, které hodnoty mají být právem přednostně chráněny a zejména nám pomáhají ve sporných případech, případech pochybností, kdy je třeba na první pohled možných několik variant řešení, ale my potřebujeme zvolit pouze jedno. A vodítko, které nám dá právní princip, nám vlastně pomůže přiklonit se k jednomu správnému, nebo řekněme spravedlivému řešení. Abych nemluvila jenom teoreticky, tak tady vlastně mám několik příkladů právních principů. Jsou to některé právní principy, které jsou zakotveny přímo v ústavě, jako je třeba rovnost nebo zákaz diskriminace. Další právní principy
potom jsou typické pro některá právní odvětví. Třeba v rodinném právu známe princip nejlepších zájmů dítěte, v trestním právu máme presumpci neviny, nebo v občanském právu ochranu dobré víry. I právo životního prostředí a právo klimatické mají své principy. Pro principy je typické, že se vyvíjejí. Některé nové principy vznikají, jejich interpretace nebo důležitost se může v průběhu času měnit s tím, jak se vyvíjí společnost. Některé právní principy jsou zakotveny přímo v právních předpisech, jako jsem uváděla třeba příklad z ústavy, ale rozhodně to neplatí o všech. Některé právní principy nejsou vůbec v právních předpisech zapsány a některé třeba jsou jenom popisovány v právní literatuře nebo je vyvodí judikatura třeba ústavních nebo jiných vysokých soudů. Některé právní principy mohou vzniknout i tak, že o nich píší právní vědci ve svých publikacích a pokud vlastně takový princip dojde určitého uznání v této právně teoretické sféře, tak potom se může stát uznávaným právním principem, o který se třeba začnou opírat i soudy. Právní principy se uplatňují především ve dvou hlavních oblastech. Je to při tvorbě nové legislativy, kdy vlastně principy můžeme použít jako takovou bázi pro to, aby nově formulované právní normy byly spravedlivé, aby byly správné. Druhou oblastí, kde se uplatňují právní principy, je použití konkrétních pravidel správních předpisů na řešení jednotlivých případů. Nejužitečnější jsou právní principy v případech velmi obtížných, složitých, kdy to třeba na první pohled vypadá, že pokud se budeme řídit podle právní normy, že nám to umožňuje několik různých řešení, kde třeba jsou různé protichůdné zájmy. To je v životním prostředí velmi často. Velmi často proti ochraně životního prostředí stojí také legitimní zájem na ekonomice, třeba na zaměstnanosti a podobně. A v takových případech nám právní principy mohou dobře pomoci se rozhodnout přiklonit se k jednomu řešení. Také obor práva životního prostředí, přestože je to relativně mladý právní obor, má své právní principy. A tady je dobře vidět, že principy se v čase vyvíjejí. I právo životního prostředí a po něm klimatické právo, které má s ním společné některé principy, má část principů již velmi dobře zavedených a všeobecně uznávaných, jako je například princip prevence, princip předběžné opatrnosti nebo princip účasti veřejnosti. A pak jsou tu principy, které zatím nejsou široce uznávány, ale třeba o nich píše literatura nebo se někde objevují v některých mezinárodně právních dokumentech. To je například princip udržitelného rozvoje nebo ještě novější princip mezigenerační spravedlnosti. Ten vlastně zdůrazňuje, že při současném užívání planety bychom se měli chovat tak, abychom ji nepředali našim potomkům v horším stavu, než jsme ji převzali. Že tedy musíme se cítit odpovědní za generace, které přijdou po nás. Tyto dva principy už mají velmi blízko k principu zákazu regrese, o kterém chci v dnešní přednášce více hovořit. Nejprve bych asi měla vysvětlit, co je to regrese. Je to stručně řečeno krok zpět. Je to oslabení něčeho, co již bylo v nějaké úrovni zajištěno, chráněno, garantováno. Protože princip zákazu regrese patří k těm nejnovějším principům a patří právě k těm, které formuje právně teoretická literatura, tak vlastně ještě ani nemáme pro něj úplně ustálený jednotný pojem a objevují se v jeho popisech různá vyjádření. Obecně řečeno, zákaz regrese vlastně znamená snížení ochrany, snížení úrovně garantovaného práva. A v této podobě vlastně zákaz regrese není nic nového pro právo, protože v této podobě je uznáván v ochraně lidských práv. Tam platí, že jednou dosažená úroveň ochrany lidského práva se nesmí snižovat. Odsud tedy máme původ principu zákazu regrese, který se snažíme vlastně aplikovat v právu životního prostředí a v klimatickém právu. A to v takové podobě, že znamená zákaz přijímání opatření, která by vedla ke zhoršení úrovně
ochrany životního prostředí oproti tomu, co máme nyní. Tady samozřejmě literatura se zabývá různými otázkami. Jedna z nich poměrně důležitá je, co přesně znamená to zhoršení, čili co je tím principem vlastně zakazováno. A tady jsou dva různé možné pohledy na tu otázku zhoršení. Je to buď zhoršení faktické, nebo zhoršení právní. V podstatě pokud bychom ten princip aplikovali i na faktické zhoršení, tak by měl obrovské důsledky, byl by velmi mocný a tak daleko rozhodně nejsme. Znamenalo by to, že se zakazují opatření, která vlastně způsobí zhoršení kvality stavu životního prostředí v určité lokalitě vlivem toho daného opatření. Například si můžeme představit povolení provozu podniku, který v určité oblasti zhorší čistotu ovzduší. Takže v této podobě se pravděpodobně princip zákazu regrese nikde neuplatňuje. Uplatňuje se v podobě zákazu právní regrese, čili že se vlastně zakazuje zhoršit úroveň ochrany, která je dána právními předpisy. Tu si zase můžeme představit jako třeba oslabení limitů znečištění, které by vedlo vlastně k tomu, že se může vypouštět více znečištění. Nebo si ji můžeme představit jako omezení účasti veřejnosti v rozhodování o otázkách životního prostředí. A to je zrovna příklad, který u nás nastal vlivem jedné z posledních novelizací stavebního zákona. A pokud bychom se ptali po nějakém podloží principu zákazu regrese v ochraně životního prostředí, tak můžeme tu věc pojmout i tak, že vlastně už celá existence oboru práva životního prostředí, které jako takové směřuje k neustálému zlepšování ochrany životního prostředí, vlastně svědčí proto, že ten princip se tu uplatňuje už ze samé podstaty věci. V řadě právních předpisů i mezinárodních dokumentů se pak můžeme setkat s tím, že tam jsou různé formulace, které vlastně požadují cíl zlepšovat, zvyšovat ochranu životního prostředí. A vlastně možný je i takový přístup, který pochází z francouzské právní vědy, že tento požadavek zlepšování už sám v sobě obsahuje vlastně zákaz zhoršování. A tudy tedy, že můžeme dovodit existenci principu zákazu regrese. V právu by měl být princip zákazu regrese využíván v několika směrech. Na prvním místě je to určitě při tvorbě nové legislativy. A tady bych chtěla zdůraznit, že ten princip, pokud by tedy byl uplatňován, že by měl být používán při přípravě veškeré legislativy, nejen tedy legislativy z oboru práva životního prostředí. Protože existuje řada sektorů, jejichž úprava vlastně může nepřímo nebo zprostředkovaně negativním způsobem ovlivnit ochranu životního prostředí. Za druhé je to při přijímání do dalekosáhlých rozhodnutí, investičních velkých rozhodnutí s dopady na životní prostředí. A v nejširším měřítku pak je to samozřejmě při výkladu jakékoliv legislativy. Takže v různých sporných a obtížných případech vlastně ten princip nás vede k tomu, abychom se přiklonili k takovému řešení, které nespůsobí zhoršení úrovně ochrany životního prostředí nebo klimatu. Je jasné, že takový princip nemůže být absolutní, neboli existují pravidla, podle nichž se určuje přípustnost výjimek ze zákazu regrese. A je to vlastně dáno i těmi právními řády, které nějakým způsobem s principem zákazu regrese pracují. Většinou jsou takové výjimky přípustné, spojovány s opatřeními dočasnými, s opatřeními, které nemají až tak velký vliv, nebo s opatřeními, u nichž lze předpokládat, že dojde k návratu k té vyšší úrovni ochrany, jakmile to bude možné, třeba jakmile to dovolí ekonomická situace státu. Myslím, že z toho, co jsem až doteď vysvětlovala, vyplývá, přestože tedy ten princip není všeobecně akceptován, že to je pravidlo, které by mělo velký potenciál pro pomoc vlastně v argumentaci v situaci, v které se teď nacházíme. A že by nám mohl tento argument pomoci vlastně k rozhodnutí o té takzvané zelené verzi obnovy ekonomiky.
Teď ale se musím zeptat, jak daleko jsme v právu obecně s uznáním toho principu zákazu regrese. Několikrát jsem zdůraznila, že tento princip je teprve nový, vytváří se a není zatím všeobecně uznáván. Takže jsem se obrátila do mezinárodního práva a do evropského unijního práva a hledala jsem příklady, kde by ten princip buď byl výslovně formulován, nebo by ho aspoň bylo možné dovodit z nějakých nepřímo formulovaných ustanovení. Jeden z mála skutečně výslovných zakotvení principu zákazu regrese jsem nalezla v Evropské směrnici o ochraně ptáků, kde tedy je výslovně stanoveno, že se zakazuje zhoršení současné situace. Jinak ty příklady, které jsem nalezla, jsou poněkud flexibilně formulovány a spíše tedy znějí tím překlopeným opačným způsobem, znějí tedy na ten cíl neustále zlepšovat a směřovat k vyšším cílům v ochraně životního prostředí a v ochraně klimatu. Je tomu tak i v Pařížské dohodě, to je vlastně v současné době základní mezinárodně právní dokument pro ochranu klimatu. A tam se mimo jiné stanoví, že jakýkoliv nový závazek státu ke snížení emisí musí být vždy ambicioznější než ten předchozí a že tedy se nemáme vracet k horším cílům, k nižším cílům. V evropském právu také máme několik ustanovení, které jsou formulovány jako cíl zvyšovat a zlepšovat kvalitu životního prostředí. A pokud se podíváme do toho dokumentu, který jsem citovala už na začátku přednášky, do European Green Deal, tak ten je vlastně celý zaměřen na zvyšování cílů v ochraně klimatu a životního prostředí, takže tam myslím, že ten princip zákazu regrese z ní vyplývá nepřímo. Dále je užitečné, když zkoumáme nějaký konkrétní problém, obrátit se k právním řádům jiných zemí a vlastně zkoumat, zda se ty jiné právní řády daným problémem zabývají a jakým způsobem k němu přistupují. Já tady mám příklady z několika evropských zemí, a to z těch, které už s principem zákazu regrese nějakým způsobem pracují, které ho tedy uznávají. Prvním příkladem je Belgie. V belgické ústavě je princip zákazu regrese zakotven, ale je tam zakotven pouze v obecné podobě, ne tedy ve vztahu k životnímu prostředí. Nicméně ústavní soud Belgie v roce 2006 při řešení jedné konkrétní kauzy rozhodl, že princip zákazu regrese se bude vykládat tak, že se vztahuje také na celou ochranu životního prostředí. Takže Belgie je příkladem země, kde vlastně existenci tohoto principu dovodila judikatura. Druhým příkladem je Finsko. Finská ústava obsahuje ustanovení o ochraně životního prostředí, ale také vlastně výslovně tam nemá princip zákazu regrese. I ve Finsku ale byl tento princip dovozen výkladem nepřímo, tedy přímo z toho daného článku ústavy, a to v té podobě, že ochrana životního prostředí nesmí být závislá na momentální hospodářské situaci státu. Třetím příkladem je Francie, to je velmi zajímavý příklad, protože to je země, která má princip zákazu regrese přímo zakotven v zákoně. A to od roku 2016, kdy byl včleněn do zákona o životním prostředí. Podle tohoto principu, tedy podle té novelizace, musí být ochrana životního prostředí neustále zvyšována a má zohledňovat v daném okamžiku vždy příslušné vědecké znalosti a technologie. Na té novelizaci, která byla začleněna do zákona o životním prostředí, je velmi zajímavé, že v původním návrhu, který vstupoval do parlamentu, ten princip zákazu regrese nebyl obsažen, ale včlenili ho tam poslanci při parlamentním projednání. To považuji za velmi zajímavé v kontextu české situace, kdy pokud náš parlament projednává nějaké environmentální předlohy, tak spíše můžeme očekávat, že v nich ochranu životního prostředí bude oslabovat a ne naopak. Ve Francii se princip zákazu regrese, jak byl tedy zakotven, vztahuje pouze na orgány veřejné moci, to znamená, že nezavazuje soukromé osoby. A druhé takové omezení je, že se týká pouze legislativy, takže se není možné ho dovolávat
při přijímání konkrétních rozhodnutí, jako je třeba povolení k provozu a podobně. A jako ve Finsku vlastně jsme viděli, že ten princip se soustředí na ponechání úrovně ochrany životního prostředí i v různých hospodářských situacích státu, tak v té Francii zase je větší důraz kladen na měnící se politickou situaci. Vlastně ten princip je schopen zajistit, aby nová politická reprezentace, která má třeba jiný názor, klade jiný důraz na ochranu životního prostředí a klimatu, nemohla svévolně vlastně oslabovat úroveň ochrany životního prostředí. Velmi krátce po zakotvení tohoto principu do francouzského zákona měla možnost se k tomuto ustanovení vyjádřit i francouzská ústavní rada, což je v podstatě ústavní soud Francie, protože se na ní obrátili odpůrci tohoto principu a namítali, že toto ustanovení je v rozporu s francouzskou ústavou. Nicméně ústavní rada jim nevyšla vstříc a naopak potvrdila, že tento princip je v souladu s francouzskou ústavní chartou o životním prostředí. A nejen to, navíc ještě ústavní rada konstatovala, že tento princip nemá být pouhou formalitou, nemá být jenom deklarací, ale má být využíván jako skutečný a funkční princip, kterým se má řídit přijímání nové legislativy v ochraně životního prostředí. Posledním příkladem je Dánsko a tady už vlastně přecházím přímo do oblasti ochrany klimatu, protože v těch předchozích příkladech se to týkalo ochrany životního prostředí. Dánsko v současné době připravuje už druhý klimatický zákon. Je to jedna z evropských zemí, které mají samostatný zákon o ochraně klimatu. Česká republika žádný takový zákon nemá. A v návrhu toho nového klimatického zákona se předpokládá, že tam bude výslovně zakotven princip zákazu regrese v té podobě, že každý další plán snižování emisí skleníkových plynů musí obsahovat vyšší cíle než ten předchozí, nebo obráceně nesmí obsahovat cíle nižší. Teď se tedy můžeme podívat, co na to české právo, zda tedy v našem právu princip zákazu regrese známe nebo nikoliv. Tak na prvním místě je potřeba konstatovat, že princip zákazu regrese není obsažen v žádném zákoně výslovně. Asi bychom si mohli pomoci, když se podíváme do České ústavy, do Listiny základních práv a svobod. Tam je v článku 35 zakotveno právo každého na příznivé životní prostředí. Zatím se tím žádný soud nezabýval, ale domnívám se, že ta argumentace by mohla být taková, že princip zákazu regrese vlastně nepřímo vyplývá z práva každého na příznivé životní prostředí, a to konkrétně z výkladu termínu příznivé. Protože jakmile je nějaká úroveň už jednou garantovaná ochrany životního prostředí něčím opětovně snížena, pak už asi nemůže jít o životní prostředí příznivé. Česká judikatura zatím ale princip zákazu regrese neuznala a bohužel tak neučinil ani ústavní soud v jednom případě, kdy měl možnost se k principu zákazu regrese vyjádřit. Bylo to v roce 2018 v případu, který se týkal zvýšení limitů hluku a v ústavní stížnosti jako jeden z argumentů se objevilo, že zvýšení limitů hluku je v rozporu s principem zákazu regrese. Takže vlastně byla šance tady na nějaké vyjádření. Bohužel ústavní soud zatím dovodil, že z českého ústavního práva nelze dovodit, že by u nás tedy platil princip zákazu regrese. A naopak ústavní soud se odkázal na svou starší judikaturu, v níž už někdy předtím judikoval, že zejména v případě hospodářských, sociálních a kulturních práv, mezi něž patří i právo na příznivé životní prostředí, za určitých podmínek jednou garantovanou úroveň ochrany práva snížit lze. Jak tedy shrnout? Asi bych závěrem ráda ještě jednou zdůraznila, že princip zákazu regrese, přestože stále ještě nepatří k široce uznávaným principům, ale jde o princip teprve formující se, že to je podle mého názoru jeden z potenciálně velmi přínosných argumentů, které mohou pomoci v situaci, až se budeme rozhodovat pro jednu z podob
obnovování ekonomiky po pandemii COVID. Domnívám se, že využití tohoto principu jako argumentu vlastně je další prostředek, který by nám měl pomoci nevracet se k opatřením, která by rezignovala na právní ochranu klimatu. A vlastně právní věda přispívá k řešení tohoto problému tím, že tento princip analyzuje, přináší o něm poznatky z jiných právních řádů, referuje o něm a tím vlastně ho pomáhá formovat také v České republice. A tím vám děkuji za pozornost.